Masarykova univerzita se rozhodla ocenit ty absolventy, kteří přispívají k šíření dobrého jména jejich alma mater. Těmto lidem dnes rozdala bronzové medaily. Medaile jednu takovou dostal i Bohumil Kartous, který teď s námi ve vysílání. Dobré odpoledne. Dobrý den. Vy jste absolvoval pedagogickou fakultu a také fakultu sportovních studií. Jak jste toto koubil dohromady? Já jsem nastoupil na pedagogickou fakultu a nevěda, že se chystá vznik nové fakulty, fakulty sportovních studií, tak jsem vlastně toho byl součástí. Zhruba ve druhém ročníku jsme vlastně kmenově přešli my, takzvané cvičky, tělocvikáři, jsme přešli částečně nebo vlastně úplně na sportovní fakultu, fakultu sportovních studií a jeden obor jsem studoval na pedagogické fakultě společenské vědy. Já bych vás ještě dopředstavila, tak vy jste v současné době vedoucím komunikace Eduinu, což je informační centrum o vzdělávání, jestli to říkám správně. Ano. No a také, pokud tak mohu říct, jste poměrně hlasitým kritikem současné vzdělávací politiky. Kde vidíte ty zásadní chyby? Zásadní problémy vidím mimo vzdělávací systém. My jsme jako společnost jsme ještě nedokázali shodnout na tom, že vzdělávání je něco, čemu říkám jako hlavní pilíř strategie přežití, zatímco jiné společnosti, jako třeba skandinávské, se už na tom shodly a snaží se do vzdělávacího systému, do vzdělávání investovat prostředky, energii a úsilí a nejlepší mozky ve společnosti a tam jsme ještě prostě nedospěli a pokud si to neuvědomíme, tak se vlastně nic zásadního nestane. Když půjdeme ke konkrétnostem, já jsem si přečetla, že vy už jste dříve kritizoval třeba známkování na prvním stupni. No je to věc, která je zbytečná, protože hodnocení ve vzdělávání má samozřejmě velký vliv na to, jaká je motivace dětí poznávat. Poznávat a učit se nové věci je naše přirozenost. Je to nějaký evoluční princip, je to něco, čím se vlastně adaptujeme na svět okolo nás a pokud některým dětem, a není jich úplně málo, tuto motivaci vezmeme tím, že neustále trestáme za chyby. A chyba je něco přirozeného, chyba je jeden z nejlepších principů učení a měli bychom ho využívat, ne za něj trestat. A pokud děti za tohle trestáme, tak pak celku logicky ztrácejí motivaci poznávat a učit se a školu vlastně berou jako nějaké nutné zlo. Když pak přejdeme ze základní školy na střední, co vůbec minimální hranice počtu bodů pro přijetí na střední školu? To je velká otázka. S prodlužující se a vlastně s prodlužujícím setrváním člověka ve vzdělávacím systému, což vyžaduje ta jako velmi rychle se proměňující společnost a měnící se ekonomická a společenská konfigurace, bychom měli dbát zejména na to, aby děti dosahovaly co nejlepších výsledků. Nikoliv snažit se je selektovat jako v raném věku a nutit je třeba k tomu, aby si už na konci základní školy vybírali nějakou specializaci. Ukazuje se, že tímhle směrem se skutečnost ani společnost, ani ekonomika nevydává. Bychom měli se snažit těm dětem dát prostor, aby získali co největší poměr gramotností, základní gramotností a kompetencí a tu odbornost posouvat někam do terciárního sektoru. Myslím si, že třeba v tomhle se naprosto shodujeme s tím, jaký je postoj a názor rektora Masarykovy univerzity Mikuláše Beka. Když ještě zůstaneme možná na chvíli u těch středních škol, ve veřejném prostoru se poměrně často objevuje kritika, že na technické obory chodí málo studentů a že tedy spousta studentů chodí na to humanitní zaměření a někteří z jazykové tvrdí i to, že tito lidé nejsou potřeba, že nemají uplatnění. Jak se třeba stavíte k této problematice? No, pokud se na to podíváme prismatem současnosti, tak je to poměrně zábavný argument. Když se podíváte na současnou nezaměstnanost, tak je takřka nulová a nedá se říct, že by absolventi společenskovědních nebo humanitních oborů trpěli větší nezaměstnaností. Nejvyšší nezaměstnaností dlouhodobě trpí lidé, kteří dosahují relativně nižšího vzdělání, jo, ať už tedy základního nebo učňovského. A ukazuje se, že to, co je rozhodující, tak je skutečně délka vzdělání. Nerozhoduje tolik zaměření. Když se na to podíváme z hlediska struktury ekonomiky, která se proměnila za posledních 30 let velmi diametrálně, tak se vlastně nějakých 20, možná 30% populace té, která je práceschopná a je v produktivním věku, tak se přesunula do služeb. Což říká nebo ukazuje ten trend, který pravděpodobně bude ještě dále progradovat. Takže rozhodně bych se bránil proti tomu nějak snažit se redesignovat nebo nastavovat vzdělávací systém podle současné nabídky trhu práce, protože to se může změnit v řádu let a pravděpodobně se tak stane podle prognóz, které říkají, že automatizace, algoritmizace zasáhne do ekonomiky, do její struktury a do její podoby velmi výrazně.
Když se přesuneme k vysokým školám, je něco, co byste vytknul státním univerzitám? Nemyslím si, že bych něco vytknul konkrétním univerzitám, ale ten systém se bude muset proměnit. To, k čemu nedošlo v České republice, je rozdělení terciárního sektoru na, řekněme, prakticky zaměřené, profesně orientované obory, které mohou mít, řekněme, charakter bakalářského studia, a nějaká vědecky, výzkumně, inovačně orientovaná studia, která by z tohohle měla tvořit nějakou menší část. Ve světě se obecně tady pro tuhle část univerzitních studií říká, nebo nazývají se Centers of Excellence. A to se ještě v České republice nestalo a předtím stojíme. A myslím si, že třeba nově vznikne akreditační úřad a vlastně instituciální akreditace, které umožní větší diverzifikaci uvnitř těch velkých univerzit a třeba i nějaké rozdělení těch univerzit na ty, které mají výzkumné vědecké ambice a na ty, které mají podporovat nějaký regionální rozvoj, tak by to mohly pomoct. Mm-hmm. Nejen univerzity, ale obecně školy, myslíte si, že mají dostatek peněz? Nemyslím si, že by v českém vzdělávacím systému obecně byl dostatek financí. Když se podíváme na srovnání se zahraničím, tak Česká republika patří mezi země, které investují ze svého hrubého domácího produktu v podstatě jedno z nejnižších procent do vzdělávání. A to se týká jak regionálního školství, to znamená od mateřských přes základní po střední školy, tak se to týká i toho vysokoškolského sektoru. Takže znovu se vracím k té první otázce. Jestliže chceme zvolit smysluplnou a efektivní a funkční strategii přežití, tak ji musíme stavit na vzdělávání a na tom, že Česká republika stejně jako některé další země prostě nemohou spoléhat na nějaké jiné zdroje, než jsou lidské mozky. Když ještě zůstaneme u peněz, jak zamezit tomu, aby tito šikovní absolventi neodcházeli do zahraničí? To je věc, které se dá zamezit velmi těžko, pokud bude Česká republika stále v pozici, řekněme, země, která svou konkurenceschopnost staví na levné pracovní síle. Levná pracovní síla znamená, že je snahou vcelku pochopitelnou těch, kteří na téhle konkurenční vlastnosti se snaží stavět svůj biznis, tak tu nízkou vlastně ohodnocení zachovávat. A tím pádem každý, kdo získá nějakou kvalifikaci a má možnost, řekněme, uplatit se někde v zahraničí za úplně jiných podmínek, tak to pravděpodobně udělá. Museli bychom se dostat na úroveň, řekněme, menších nebo středně velkých evropských zemí, které více než levnou pracovní sílu preferují vytváření vlastních vnitřních inovací, na kterých se staví vlastně nějaká přidaná hodnota, a pak v tom okamžiku je možné počítat s tím, že tihle lidé najdou lepší uplatnění za, řekněme, něco, co jim odpovídá jejich kvalifikaci zde, a nebudou zatím chodit do zahraničí. Vy jste v rozhovorech pro jiná média zmínil, že, cituji, tradiční školství dost možná zanikne. Co jste tím myslel a jaká je teda budoucnost školství? Tak já jsem takový, jako sám o sobě říkám, jsem placený provokatér. A některé věci se říkají proto, aby se nestaly. Já se rozhodně nepřeju, aby zaniklo veřejný vzdělávací systém. Veřejné vzdělávání je, nebo škola jako taková, je jednou z posledních společenských institucí, kde mají děti možnost setkávat se napříč různými společenskými vrstvami. Ale může se to stát v okamžiku, kdy nepochopíme, že škola musí prodělat nějakou zcela zásadní transformaci, že to, co bylo dříve, řekněme, takovou tou náplní, takovou tou základní náplní školy předávat znalosti, tak to se přesouvá někam jinam. Informace a znalosti jsou dostupné jinými způsoby. A pokud se podíváme na to, jakým způsobem, jak kam vlastně ten trend spěje, třeba vývoj umělé inteligence, tak se můžeme dočkat relativně záhy okamžiku, kdy třeba výuka matematiky bude individualizovaná a bude ušitá na míru individuálně dětem právě s využitím nějakých kognitivních systémů. A v tom okamžiku spousta rodičů vznese vcelku přirozeně otázku, k čemu je nám škola. Protože třeba matematika to je takový základ školního vzdělávání, a v okamžiku, kdy se zjistí, že vlastně je možné vzdělávat matematice nějakým jiným způsobem a někde jinde, no, tak škola může v tomhle, v té současné konfiguraci a v tom současném založení ztratit svůj původní smysl, a pokud nenajde nový, to znamená, což vidím zejména v tom učit novou generaci žít pospolu a
věnovat se něčemu, čemu říkáme třeba takový jako komplexní osobnostní rozvoj, tak se může stát, že skutečně spousta lidí si řekne, ale my tu školu přece nepotřebujeme. No a velké riziko hrozí v tom, že když se rozpadne veřejný vzdělávací systém, tak se začne společnost kastovat podle socioekonomické škály, protože lidé, kteří budou mít prostředky a know-how, tak se budou snažit své děti vzdělávat v nějakých, řekněme, jako privilegovaných školách a ve školách nebo na místech, kam ti lidé, kteří takové možnosti mít nebudou, tak prostě svoje děti nedostanou. A tím pádem ta společnost může tímhle významně utrpět. Na závěr ještě jednu otázku. Pokud se teď na nás dívají studenti pedagogické fakulty, co byste jim řekl, co byste jim poradil, možná jak byste je podpořil v tom, aby vydrželi v této profesi? Řekl bych jim, že mají budoucnost téhle společnosti ve svých rukou a že by si to měli uvědomit a měli by být zejména velmi aktivní a velmi angažovaní v tom, aby se z učitelství jako z povolání a profese stala skutečně prestižní společenská záležitost, protože pokud tohle nebudou dělat a pokud takhle aktivní nebudou, tak se těžko hledá nějaký další tlak nebo nějaký další zdroj, který by vlastně tu změnu zapříčinil a snažil se tu společnost k tomuhle poznání vést. Já vám moc děkuji za rozhovor a za alespoň krátkou analýzu stavu českého školství.